Ptáci, vítejte u vztahu znamení z jirokruhu, vážně i nevážně. A dnes se teda opřeme do býka, kde si užijeme býčích energií. Býčí energie jsou velmi příjemné, tam vládne Venuše, která pro partnerství je jednou z nejvýznamnějších figur Alžběto. Takže by to mělo celkem pohodově plynout u vztahu býku. To určitě. Mělo a bude plynout? Věřím, že jo. No. Ty máš dneska takovou krásnou barvu bícímlijou červenou, nebo? No, to je spíš taková beranská, ale pod tím bícím mají spíš rádi takové důstojné zemitější barvy, možná mírně světlé hnědé, zelená. Nebo nějaké zemitější, možná trošku do zelená, lahvově zelené a podobně. Bíci, to víš, jsou estéti, proto podobně jako váhy, muži, ženy býka, když mají zvlášť dobře zakomponovanou Venuši v horoskopu, bývají mimořádně atraktivní. To je pravda. Protože kolikrát víš, že jako člověk ne tak půvabného vzhledu, abych tak řekl, jsem vždycky byl fascinován krásou a kolikrát filozoficky jsem přemýšlel o tom, proč vnímám někoho jako krásného a někoho jako ošklivého. A pak jako astrolog jsem si říkal, že krása souvisí s pozicí Venušinou, jak je zakomponována. A síla Venuše nám propůjčuje prostě svoje kouzlo. A právě vždycky jsem záviděl mužům býkům, jak oni jsou takový úhlední, příjemní, kultivovaní, s ženama to umí. A já takový jednoduchý týpek, vodnář s Marsem ve Střelci, vstoupil jsem do prostoru jako mladý chlap, hned ta žena mě prokoukla, jaký jsem. Jo. A ti býci byli vždycky mnohem úspěšnější, protože oni umí rozvíjet při svádění žen venušinské strategie. Nejít na věc přímo, prostě přes romantiku, přinesou květinu, pozvou na večeři třeba, povídají se o kultuře, umění, o krásnu a dávají nenápadně najevo, že jsou oni ti paní dokonalí, stabilní, kteří budou schopni zabezpečit rodinu a podobně. A to na 99% žen funguje. Ano, to mají ženy moc rády. To mají ženy moc rády, no. To víš prostě, když tak namátku jmenuju, Bigy, prostě herce, třeba to je Honza Čenský, prostě elegantní chlap, který umí stárnout. To je náš takový George Clooney, to je taky typický Big, nebo můj hrdina, takový, mám rád Bondovky, tak se mi vždycky líbil z těch Bondů Pierce Brosnan. To je taky Big, takový jiskrný, sympatického vzhledu a přitom mužný. Pro starší generace Gary Cooper, lamač ženských srdcí. To jsou opravdu hezcí, mužní chlapy. To je pravda, ale i ženy býčice jsou krásné. Přesně tak. Já jsem si vždycky říkal, když mám Venuši v svém domě, že by to mohla být nějaká beranka s ascendentem býku nebo býčice s ascendentem beranu. Protože ty ženy býči, zejména ale mládí, jsou opravdu nádherné, klenuté ve všech správných směrech. Jsou to opravdu krasavice, které vstoupí do prostoru a muži na ně velmi zálibně koukají. Oni mají takové pravidelné tvary, viď? Ano, jsou symetrické, ale hlavně pěkně rostlé. Opravdu venušinské, ta Venuše jim propůjčuje svůj půvab. Ale pozor, ano. Ta ženská krása je pomývá, když tam není Saturn dobře zakomponovaný. To už jsem taky zjistil, když jsem býval ještě primitivním mužem, ulpívajícím na povrchu ženina těla, tak jsem zkoumal vždycky na těch playmates, playboye, kdy tam byly prostě jejich data narození a tak jsem si dělal horoskopy a pořád zkoumal, čím to je, že ta krasavice inteligentní je tak pěkně tvarovaná. Ale pak jsem zjistil, když jsem se podíval na jejich fotky za 5, 10, 15 let, jaké jsou to třeba mnohdy matrony vyžilé, a zjistil jsem, že v zubu času obstojí ta krása zejména tehdy, když tam je silný vliv Saturna, nejlépe Venuše v trigonu se Saturnem, nebo když je tam silný Saturn v horoskopu ženy a i muže samozřejmě, protože i ten elegantní býk může slousnout a zmalátnět, když nemá řád a neumí se ukáznit. Jo. Takže ta krása odezní rychle, když tam není řád a ukázněnost, příjem a výdej energie, když není sladěný. Nějaká výživa rozumná. Jo, tak ten skafander, byť je sebekrásnější, mládí se rychle ztrácí své obrysy a ten býk je pak vyžilý, malátný, podsaditý. No, oni totiž rádi jedí. Jo. Všechny býky, které já znám, tak milují jídlo, dobré jídlo a umí si ho i užít. Já jim to jim závidím, jo. Že prostě nad tím jídem třeba sedí hodinu a vychutnávají si prostě různý chody. No.
A prostě mají to jako, jako když se na divadle, prostě jako představení, já ji obdivuju v tom, prostě rádi jedí, tak se nedivím, že potom teda... To jsme dva, kteří obdivují. Já jsem typický u nás, kdo zaváhal, nežral v té stalinské kolonii, kde jsem vyrůstal, čili já jsem typický gurmán, to je žrout, jo, prostě česky řečeno, který je neustále ve střehu, když něco přinesou, aby mu to někdo nesnět, tak to s ním pokud možno rychle, no. Ale... Ti gurmeti, a to často bývají bíci, a to teda... jo, ti si to opravdu vychutnávají, mají maličké porcičky a mají hivíce a pomaličku zobnou a poslouchají toho hudbu, vůně nějaké tam jsou a tak podobně. Já už jsem byl pětkrát po jídle, oni pořád ještě zobou nějakou ano, malou porcičku. Jo. Prostě to mě těžko pochopitelné a v duchu jsem si říkal, kurňa, po 60 bych se chtěl přeorientovat z gurmána na gurmeta, jo, a naučím se pomaličku jíst jako nějaký bejček, jo, ale bohužel zatím už mi je 64, ještě jsem k tomu nedospěl, tak možná to odložím po 70, že budu jíst jako jednou s takovým čistokrevným bíkem na obědě a on tak pomalu jet a já jsem si říkal, bože, co tady budu celou dobu dělat, já už mám prostě a už se nutím. Lev se na to vrhne, ukousne pořádné sousto a má to za chvilku v sobě a pak si spokojně lehne a tráví. Ale ten bejček, ten povýší prostě ten život na to, že pořád nějaké smyslové požitky by chtěl prostě zažívat. Proto taky bíci jsou opravdu estéti. Takový bík, to je kříženec ekonoma a estéta. Jo, prostě. A ještě toho gumeta. Jo, ten si opravdu umí život užít do značné míry. Jak říká cynické pořekadlo o bících, bíkovi není nic lidského cizí. Jo, takže prostě sex, jídlo, prachy, to jim samozřejmě nesmrdí. Když je takový nevydařenější, viď? Jo, ale samozřejmě jsou i bíci vyspělí, aby do nich jenom nestříhal. Třeba můj oblíbený myslitel, skvělý guru první poloviny 20. století, Jiddu Krishnamurti, bík za Stenetem ve Vodnáři. Takový kříženec s vodnářem, a to, ten byl opravdu extrémně duchovně založený, vypadal elegantně jako bík, proto za ním měl mnoho následovníků, ale přitom svouromilovný, svouromyslný jako vodnář. Volnost, rovnost, bratrství plus elegance bíka, takže charismatický guru, který ovlivnil miliony lidí na této planetě. Myslím na Alžbětu druhou, to je taky bíčice. Vida, to já si teď přesně nevybavuju. Ona je, určitě je, mám pocit, že je Květnová. Jo, jo, teď současná anglická královna. Až by ta druhá, no. Jo, tak to je bíčice. No, anglická královna, že jo? To. A ta teda si tu bíčí povahu hlídá, že ano. Jí velmi střídně. Ano. A je taková hodně disciplinovaná. Přesně tak, proto je minimálně 12 podtypů bíku, ano. Protože o bíkovi se říká jim prostě v té bulvární astrologii, že bývá věrný muž bík. Ten je podobně jako rak mezi ženama nejvíc ceněný a rychle stažený z oběhu, protože nebývá promiskuitní, ano. Má rád svoji partnerku, má rád společný majetek. A když ta žena má svůj klid a stabilitu, je to taková pevná skála zemská, o kterou se může ta partnerka opřít. Ale i pro muže, když má doma kvalitní ženu bíčici, to je velká výhra. Jo, já kdybych si dobrovolně mohl vybrat, jakože jsem měl svého času astrologickou seznamku, kde jsem tak na sucho prostě se díval na ty horoskopy těch zájemky, tak jsem si v duchu říkal, kurňa, tam má zdůrazněné znamení bíka, dobře postavil Venuši, ta musí být krásná. A jak říkáme, my Slezani, už mě svrbila z kura, že ji zavolám, ale pak jsem si říkal, ne, není to košer, není to férové a nikdy jsem to neudělal. Musím zase se pochválit, že jsem odolal těm pokušením, ale část mého já už bych chtěla vidět, jak vypadá. Oni ty bíči se sachy ideální manželky. Pěkný, jo. Dobře vaří většinu a rádi vaří, jo. A ještě dobře vychovávají. Prostě postarají se kompletně o domácnost, viď? Určitě, určitě. A to víš, když jsem byl ještě mladý astrolog, tak jsem si nějak v duchu představoval, já mám Urana v znamení raka, vládce vodnáře a rak to je rodina, tak jsem si v duchu spřádal plány jako ulítlý vodnář ještě s Uranem v raku, jak by měly vypadat rodiny budoucna, ano. Jo, do dalekého budoucna. Tak jsem si pořád představoval, že by se mělo nějak zařídit, aby se ženy hodně rodily tady v raku a v bíku,
aby ty rančince se staraly o ta miminka, aby tu nebyly prostě nějaké matky, které na ta děcka kašlou a má jenom proto, že se to od nich očekává. No, že opravdu ty děti budou láskyplnými rančincemi nebo rybkami vychovávané, býčince jim něco hezkého uvaří nebo je nějak ošatí něčím hezkým a my vodnáři jim budeme potom přenášet na vysokých školách a potom, když už byl trochu odrostlý a schopný vnímat, tak jim uděláme horoskopy, rozstřídíme podle horoskopů, co by měli tak nějak zhruba dělat a pak k ním budeme promlouvat. Ne, to samozřejmě... To se říká raj na zemi pro tebe. Jo, to jsem si tak v duchu, jako ulítlý vodnář, představoval dneska, samozřejmě jsem od toho opustil, že vím, že ten svět je takový, jaký má být, že to je záměr boží, aby ty rodiny byly takové a že ty vztahy nemůžou být z principu nikdy dokonalé. Protože ty dvě duše se mají sejít bez ohledu na konstelace a něco spolu odžít. Jak jsem říkal vždycky, zakopat válečnou sekiru, ukončit válku růzových a udělat restart v tom vztahu, obejmout se, odpustit si vzájemně. Čili bez ohledu na nějaké horoskopy, konstelace a astrologii, ten vztah dotáhnout do klidné podoby, kdy si ty duše odpustí. To je hlavní záměr, proč vůbec ten vztah vzniká. Takže teď jsme vlastně vychválili býkci. Díky, jaký jsou výborní rodiče. Kde vidíš jejich největší slabost? To víš, když prostě je žena vášnivá a jiskrná, třeba z nějaká typická brenka nebo divoká střelkyně, ať už sluncem či ascendentem, a teď má doma důstojného klidného bejčka a je mladá, zdůrazňuji, no tak jeho kvality moc neocení. Začne jí nudit. Tak. Rozumíš? To je, jak u mě na tom astrologickém gauči se dávají dva typy žen. Jo. Jeden typ žen říká, pane inženýre, já mám doma hodného chlapa, nějakého typického bejčka nebo ráčka, jo, který pořád je doma, je to dobrá opora, miluje děti a všechno zabezpečuje. Ale víte, mě už to nudí, jak mi furt sedí za zadkem. Ale teď přišel do práce chlap, ten má jiskru, to je střelec. Konečně vedle něj cítím, že jsem ženská, ten by mi rozproudil krev. Škoda, že ho nemám. A pak druhý typ žen tam se dává a říká, pane inženýre, víte, já mám doma divocha, ten pořád sportuje, má jiskru, má grády, pořád někde, ale na cestách. Já ani nevím, co dělá, jestli má nějakou ženskou jinou nebo ne, ale kamarádka, ta má hodného muže, ten je pořád s nima, jo, pořád tam něco kutí v garáži a stará se o ty děti, o ní. Škoda, že ho nemám. Jo. Takže rozumíš, když prostě ta žena nedokáže toho býka ocenit, hlavně teda ta mladá a bujná, kterou to nudí, ta prostě pořád, že ten bík něco řekne a dodrží to přesně tak, jak to řekne, to udělá, je na tom místě, kde má být, tak ji to začne nudit. Cítí, že chce nějakou větší míru nejistoty, lehání víc do hořícího lože. No, to s tím bejkem pak třeba nemá, když už to je vyklidněný bejk, a ještě když mu začne šmakovat, naroste bříško, stav tuku na těch býčích bocích začne prudce stoupat. To víš, prostě potom už to není pro tu ženu zase takový půvab. Ale to tež samozřejmě může být i z mužského gardu. No. Jo, a právě tam se mířila, znala jsem hodně žen býčic, které prostě byly krásné a muže přitáhli, přilákali, ale oni u nich dlouho nevydrželi, obzvlášť, když byli jako mladší, protože se s nima nudili. Jo. Že oni mají rádi klid, pohodu, nemají rádi velké změny, vůbec nesnášejí změny a velký stresy, to vůbec, jakože nejsou moc na takovýto, obzvlášť, když jsou teda mladší. A, takže ty muže byly okouzleni jejich krásou a pak se začali nudit a opouštěli je pro nějakou zajímavější ženskou. No, ono se to oni tak stává. Oni nejsou moc jako duševně komplikovaní. Většinou chlapi jsou slabší pohlaví, ty když mají milenku, tak nechtějí to rozvádět. Jo. Mm-hmm. Takže ženy to spíš střihnou než chlapi, ty jsou silnější. Jo. Ale samozřejmě ta býčice, když není moudrá, tak začne jí přišmakovat, má pocit, že ten už má nějakou jistotu s tím chlapem, a podcení to. No a když ten chlap je nějaký divočejší, má silného Marse a není vyspělý, moudrý a není ještě nějaký po 50, 60, no tak když přijde nějaká pokušitelka, tak snadno zvlčí. Jo. Samozřejmě se bude vracet k té hodné býčici, ale bude jí brát už jako spíš maminku. Nebo matku svých dětí, jako kamarádku. Přesně, no, prostě ne jako nějakou ženu, po které by měl toužit a schutí se s ním milovat.
Zajímavý. Fakt znám hodně bíče, kteří buď je opustili, anebo byli nevěrní. No. Přestože jsou svým způsobem vzhledově moc hezký, ale jasně, jako by se s nima měli. A většinou ty bíčice vydrží hodně a nechtějí se taky rozvádět. Oni mají rádi svoji stabilitu, takže ti muži pak na to hřeší. Přesně tak. Samozřejmě na to tak. Hřeší, když cítí, že ta žena si váží dobrého bydla. Ano. A že přimouří oko na to a řekne si v duchu, když on se vrátí, až se vybouří nebo něco takového. Tam bych viděla takovou jejich slabinu, no. Že hodně vytrpí, protože nemají rádi změny a nechtějí ani nabourávat rodinu, tak si nechají hodně líbit. Víš, ale až by to, jestli já jako starý mazák, který už se astrologií zabývá víc než 35 let, nemám v duši úplnou jistotu, tak je to právě v případech, kdy přichází třeba žena, a ten muž je jí nevěrný, nebo dělá nějaké jiné věci, které jí trápí. A ona se ptá, mám se s ním rozejít, rozvést, anebo ne? Jo. To je jedna z nejtěžších otázek vůbec. Že samozřejmě jsou tu lidé, kteří by řekli, jo, jdi pryč, prostě to prevít. Ale já jako opravdu dám ruku do ohně za to, že tu funguje ten zákon karmy, zákon rovnováhy v tom partnerství. Okay. Čili ten partner nám nastaví zrcadlo. Takže já většinou té ženě, ale samozřejmě i muži, když má nevěrnou ženu, říkám, ten partner přišel nejenom proto, aby vám vrkal do úška, dělal vám, co vám na očích vidí, ale aby vám nastavil také zrcadlo. Uvědomte si, že to, co vás teď na něm trápí, jste mu kdysi činila vy sama. A co jeho trápí na vás, on činil vám. Takže Bůh vám dal šanci, abyste už to nečinili. No. Takže já jim většinou dávám radu, ať to je muž nebo žena, který má takovou v vozovkách nedokonalého nevěrného partnera, ať zkusí s ním promluvit. Že mu vzkazuju, že když to přežene a bude tu ženu příliš trápit, že si střihne ten výsadek příště v ženský polarizovaném biologickém skafandru, na ona ho nedostane do hrsti a bude mu dělat to tež, co on teď činí. A to už těm chlapům poklesne brada. A když se nad tím zamyslí, že by měli být v ženském těle a byli naivní ženušky a ti dostali se do rukou chlapovi, který je zneužívá, jo, tak to už se jim nelíbí. Jo. Ale samozřejmě, když jsou to primitivní materialisti, kteří si myslí, že se tu náhodně narodili, náhodně zemřou, tak to na ně neplatí. To je smůla. No. Přesně tak. Ale rozumíš, čili říci ten moment, teď už s ním nebuď a rozstřihni to, to většinou říkám, když je doma ve hře domácí násilí, když ten chlap chlastá nebo fetuje, bije děti nebo něco takového, jo, a nebo už je opravdu extrémně nevěrný, a člověk se užírá a trápí, a je to pořád, nehodí zpátečku, tak pak jim říkám, tak to zkuste rozstřihnout. Ale často ještě, bohužel, ta situace bývá o to komplikovanější, že ten prevít chlap má daleko víc ekonomických prostředků. Má třeba svoji firmu, kterou má na sebe napsanou všechno odkloněné. A ta žena má děti a nemá peníze. A neví, nemá plán B, nemůže si koupit jiný byt. A je do určité míry v hesti toho manžela. To pak je opravdu očistec. To je. A někdy třeba i radíš, aby na sobě prostě zapracovali. No. Dejme tomu, když tý ženě je muž nevěrný, tak aby taky přemýšlela, co na sobě může vylepšit, změnit. Že třeba, když jsou u těch bíčků, tak oni ty bíčice bývají pohodlnější a nemají rádi konflikty a vůbec nemají rádi změny. A taky říct třeba, zapracuj na sobě, buď trošičku otevřenější, uvolněnější, neboj se těch změn, neboj se prostě trochu žít a ne... Rozumím, to si řekla velmi moudře. Samozřejmě příklad teď, aby to bylo názorné. Když máme ženu bíčici, která přitáhla k sobě divokého střelce. Jo, je jim okolo 40, jdeme tomu, mají malé děti, 45 a 40. Tak ta žena, když na sebe nedbala ta bíčici, už je zmalatněla, spohodlnila, slousnutá. Na ten chlap divoch je pořád někde, sportuje, dobývá nějaké cíle. Ano. No a teď... Prostě v lepším případě jí má rád jako kamarádku a matku dětí, nechce se rozvádět, ale prostě hold to nedokáže bez toho, aby si nesáhnul na nějakou jinou ženu. Protože se s ní nudí třeba. Protože se s ní nudí. No. A teď já té ženě, když přichází z pohledu té ženy, říkám, aby se snažila od něj učit, že Bůh je dal dohromady pod jednu střechu nenáhodou.
aby se snažila o to, aby ten střelec ji trochu víc rozehřál, aby s ním víc cestovala, sportovala, šla i víc do nějakých změn, zkusila něco nového dělat se sebou. Jo? No a tomu střelcovi, když přijde taky, tak mu řeknu, milý pane střelče, ceňte si tehle pevné, důstojné, spolehlivé ženy, protože díky ní můžete podnikat nebo mít bezpečné přístaviště, kam se vracíte. Jinak byste byli jako bludný Holanďan střelcovský, který pobíhá po té planetě, jak urvaný vagon se tam valí, jak říkáme my Slezani. No, ale nemá žádný přístav, žádné bezpečné útočiště. A ta Bíčice vám to dělá. Važte si, buďte, snažte se, aby s ní něco přešlo na vás. Nebuďte tu, jak urvaný vagon. Jo. Stůjte někdy víc nohama na zemi, víc šetřete, dělejte nějaké rezervy. Buďte důstojnější, važte si chutného jídla, příjemného, protože býci ji dokážou esteticky zvelebit prostředí, že se tam opravdu dobře žije, dobře dýchá. Tam je pohoda v tom býčím prostředí. Jo. Takže toho bych řekl, pane střelče, to si važte. Mohl byste mít nějakou blíženku, jako Brad Pitt, střelec, prostě, když mu vyfasoval tu Angelinu Jolie, jo, tak to byla chvíli úžasné, nejslavnější pár planety. No, ale posléze se to může rozpadnout za velkého třesku. Ale s tou Bíčici ne, ta vám nebude prchat, nebude chtít nějaké extrémy, jako nějaká rozlítaná blíženka typická. Přesně, souhlasím. Takže bych řekl, važte si jeden druhého, učte se od sebe. Jo. A nedělejte tomu druhému, co on zásadně nechce. Čiže já vždycky tomu páru doporučuju, ať si stanoví meze, za které by ten druhý neměl jít. Aby si na ferovku řekli, bez urážek, bez emocí, bez nervozity, co se jim na tom druhém líbí a nelíbí, na čem by mohli zapracovat. Protože vztah to je, Alžběto, to jistě víš, nejsi žádná školačka, dynamická rovnováha. Ano. Kdy oba dva tam musí něco vkládat do toho vztahu, jinak to ustrne. A to nejtěžší v životě v podstatě, to je nejtěžší úkol. No. Ale víš, ještě to musím vzkázat mužům, o tom jsem střílel do těch beranů v tom předchozím vyprávění, jak mnohdy snadno vystavení svodům ze strany vnadných žen zvlčí. No tak musím říci u těch zemských znamení, že prostě tam je vždycky to riziko, jako je u toho býka, že ustrná, že už prostě si myslí, že to bude na věky. Tak? Jo, přesně. A že si ta žena, Bíčice, neuvědomí, že tu nemůže nalézt trvalého štěstí v náručí sebedoklonnějšího chlapa. Jo, to je, u nás mužů je fatální chyba, že snadno příliš ulpíváme na povrchu ženina těla. To nás sráží na kolena, omámí, mnohdy ničí. Ale u žen to je naivní a iluzivní představa, že její štěstí spočívá v partnerství. V tom, že k sobě přitáhne někoho pravého, dokonalého, s kterým bude žít šťastně až do smrti. To jim vždycky říkám, madam, vy jste naivní. Trvalého štěstí tu nemůžete nalézt v náruči sebedoklonnějšího chlapa, ale jedině v náruči toho jediného, kdo je tu trvalý v celém širokém vesmíru. A to je náš stvořitel, jehož náš duch, který kouká z očí, byl, je a vždy bude součástí. Proto ti hinduisté říkají mazácky Sat, Chit, Ananda. To je taková klidná, moudrá blaženost. To je to pravé štěstí, za kterým byste měli jít a nepředstavovat si, že budete mít chlapa, který bude dokonale vypadající, moudrý, vydávající velké peníze a neustále se věnující jenom vám. Jo. To může být takový chlap v červené knihovně, ale z masa a kostí takového těžko naleznete. Takže to je chyba žen klasická. Jo? Ta představa, že někde je ten pan pravý, dokonalý a že je hlavně v souvislosti s ním tu budou šťastné. A dokážu si představit, že právě u žen v býku narozených je tahle představa velmi silná. Ano, ano. Ale samozřejmě, když má člověk dobrou partnerskou karmu, jak bych řekl, jo, tak třeba z příklad má slunce v býku a v tom sedmém domě má Venuši ve štíru, třeba má ascendent slunce v býku a v sedmém domě je ten štír a má tam, no, Venuši tam vlastně nemůže mít, ale Jupitera třeba ve štíru. Že Venuše se může vzdálit od slunce maximálně 47 stupňů, čili nemůže být člověk se sluncem býku Venuši ve štíru, ale může tam mít Jupitera ve štíru v sedmém domě. Takže má relativně dobrou partnerskou karmu a jak jsem říkal, protiklady se přitahují, býk potřebuje svého štíra,
který je pevný, charismatický, sexem nabitý a to býka uspokojí a je hluboce emocionální a má tam Jupitera, takže může potkat jednoho jediného kvalitního partnera, který bude jupiterovský velkorysý, štírovský pevný, nemající rád promiskuitu, když miluje, tak to je do hloubky. A vytvoří úžasný pár, který vydrží po celý život. A nikdy už nebudou mít nikdo žádného jiného partnera a zůstanou pořád spolu. Jo, to takový stav může nastat, ale je spíše vzácný. Ale může ten protiklad, protože býk je pevný, ano. Štír je pevný, tak většinou tenhle protiklad vydrží delší dobu, neli na celý život. Stejně tak, když najde typický býk, raka. Typického raka, to jsou ekonomové, kteří si zabezpečí blomí nádherný domov. To by byl úplně nejšťastnější, jo, ano. Tam ty děti budou prostě spokojené a šťastné. Ano. Oni všechno udělají pro tu rodinu, postaví dům, zasadí strom, splodí děti, jo, a budou si tam hrabat a hamounit jako hobiti, zahrabaní v zemi. Jo. Hamty, hamty, ať mám víc než tamty a můj dům, můj hrad, rodina je posvátná, co je doma, to se počítá. Myslím, to jsou krédo těch bíkovskou hračí. Jo, to určitě. Kdyby ten bík zbalil kozorožku nebo bíčice kozoroha, tak ten kozoroh už je tvrdší, trochu chladnější, tak ten by trochu takové té smyslnosti a rozazovačnosti, někdy toho bíka, takové té hřejivosti těch požitků, trochu zatnul tipec, jo, a byl by tam větší řád, jo. Prostě by řekl, ne, to už je moc, tyhle drahé krámy tu nepotřebujeme, a nasadil saturnský víc střízlivý režim. Což by konec konců pro některého z těch ulítlých bíků nebylo špatné. A co takhle bík a pana? No, tak pana, to víš, ta taky by mu provětrala tomu pohodlnému bíkovi faldy. Jo. Já když jsem začal studovat astrologii někdy před těmi 37 lety, tak jedna z prvních knížek, která se mi dostala do rukou, tam Mazák psal, ten astrolog asi měl své zkušenosti, že žena pana nedbá tolik na pohodlí mužovo, že pro ní je pořádek doma daleko významnější než nějaké jídlo a pohoda mužová. Jo. Takže ten bejček, který je zvyklý na svoji úroveň smyslových požitků a vůně a jídla a luxus, tak když přijde typická pana, dá mu provětrá faldy. Biopotraviny, jo, dietní jídla, menší množství, konec bejčích radostí. No a když si představím takového býka a lva nebo vodnáře, to musí být taky docela to víš, zrušo. Já jsem zjistil jako inženýr lidských duší v té seznamce, když jsem si dával dohromady jenom ty harmonické vazby, ty býky s rakama a podobně, že to bylo sice fajn, ale chyběla tam jiskra. Nemá to ty grády. Hlavně, když jsou mladí lidé, tak ti chtějí, aby to mělo grády, aby se takzvaně pořád obohacovali. Takže samozřejmě, čím je tam víc těch kvadratur nebo opozic, tím větší to má grády. Třeba příklad žena bíčice, muž vodnář. Prostě ten vodnář samozřejmě vidí v nadnou bíčici, když má silného Marse, hned by se ani vrhnul a vykonal svoje dílo. Ale ona je klídek, pomalu, ta není taková divoška. Jo, tak si ho pomaličku okoukne a když usoudí, že by to mohl být inspirativní vztah, že ten vodnář inspiruje, tak ho třeba k sobě připustí. A pak to nějakou dobu může jiskřit. Jo. Ten vodnář je osilněný takovou to důstojností, elegancí, smyslností klidnou, jo, té bíčice. A ta bíčice je osilněná tím, že ten vodnář je úplně jiný, jak kdyby přiletěl z jiné planety. Jo, prostě mluví o věcech, které v životě neslyšela. A je zábavný. Říká si, je to šílenec, nebo je opravdu tak chytrý, nebo čím to je, že je úplně jiný. Jo, a je zábavný a tak jim to chvilku jiskří. No. Ale samozřejmě čas trne oponou a po nějaké době té bíčici, ten vodnářský idealismus a nějaká ta pohled z ptačí perspektivy přestane tolik imponovat, objeví se na scéně nějaký štír, jo, nebo kozoroh, který je pragmatičtější a dá mu přednost. Jo. A nebo ten vodnář si řekne, kurňa, ta by mě tlačila rychle k nějakou manželství dětskám, já jsem ještě příliš mladý synek, já ještě se nechci nechat přistříhnout křídelka a zmizí. Jo. To samozřejmě může nastat. No, ale když už jsou starší, jo, po nějaké době, tak si dokážou těch protikladů zase vážit. Já zjišťuju, když třeba z příkladu už se rozpadnul nějaký vztah, děti odrostou, tak naopak, čím je tam víc protikladů,
tím je to zajímavější pro ty lidi. Jo? Po 50, po 60, když tam jsou ty protiklady, tak už ti duše jsou obroušenější, nesnaží se přeonačit toho druhého k obrazu svému, jak to dělají nemoudří mladí lidé, ale už naopak se zamýšlejí nad tím, jestli ten člověk má nějaké klady. A jsou oslnění tím, tou jinakostí toho druhého a hodně to obohacuje. Čili tady vidím, že jsou i neastrologické faktory, jako je čas. Jo, takže starší prostě vodnář a starší bíčice si můžou výborně porozumět, protože ta bíčice mu uvaří chutné jídlo, což vodnář může i ocenit, má tam klidné důstojné prostředí a ten vodnář pořád chrlí nějaké teorie a filozofické věci a nové vychytávky technické tam přináší. No a ten bík má zas rád ty staré solitéry, nějakou starou kvalitu. Jo? Takže dohromady jim to skvěle potom funguje, když už se nesnaží toho druhého přeměnit k obrazu svému. A když nejde o to nejdůležitější, o to rozmnožování, jak to myslím? Přesně tak. To je nejobtížnější je ta fáze prostě mezi 20 nebo 25 a 35, kdy se láme ten chleba. Ten chlap je pořád, pokud to je nějaký typický vodnář, střelec nebo divoch nějaký beranský, tak je pořád jako kluk. Jo. Já proto taky říkala, má vzdálená kolegyně čarodějka Českých hlou a ájů Marcela Košanová, že svazek s takovým mužem je pro ženu vždy potenciální adopcí. Jo, že získá nějakou kluka, jo, prostě, který by se rád milískoval, šmakuje mu dobré jídlo, ale když mu řekne, hele, já chci mít rodinu a děcka, tady makej a musíme pořídit tenhle nábytek nebo tamhle to, tak kdybych ho polil studenou vodou a pacholek potom někde prchá. Jo, prostě. To je jasné. Jo, takže tam to je trochu problematické. Jo? A ta bíčice, já nevím, do 25-30 let se nechá osilnit někým zásadně jiným nebo nějakým šarmantním lvem, který už něco ve společnosti dokázal, umí se pochlubit, chodí prostě zlatem ověšený, přijede luxusním Porsche na schůzku nebo něco takového, aby udělal dojem. No, no tak samozřejmě na tu bíčici to zapůsobí, na chvíli se prostě nechá omámit. To určitě. Jo, ale potom, když zjistí, že takhle omamuje ten typický levíček, těch žen mnoho, no tak ho nechá bejt a hledá někoho klidnějšího a perspektivnějšího a začne se řídit krédem lepší vrabec v hrsti než holub na střeše. To je na bílední. A co byste chtěl bíčkům nebo bíčicím na závěr sdělit? Na závěr bych jim sdělil, ať opravdu nepřijdou brzo o svoji krásu, ať nastolí nějaký rozumný režim, příliv a výdej energie a peněz, aby si uvědomili, že peníze a majetek jsou nástrojem našeho ducha, jo, nikoli smyslem našeho pobytu na téhle kouli, v tomhle těle, a ať to vyvažují, ať si uvědomí, že majetek a peníze jsou dobrým sluhou, ale zlým pánem, že to má být nástroj našeho ducha, aby mohli něco realizovat, něco budovat, něco zvlebovat. Být si, když se vydaří Alžběto, tak jsou solí země. A zpravidla tu zemi po svém odchodu zanechají v lepším stavu, než když tu vstoupili. Ano, jako Karel IV., viď? Karel IV. Třeba. Sice byl blíženec, jo, on už bohužel, on se sice narodil nějak v květnu, ale protože byl jiný kalendář, byl blíženec, ale určitě měl v sobě budovatelské tendence. Velmi. Jo. Jsou to často sochaři, stavaři, ekonomové a za ty vydělané prachy něco zvelebují, zkrášlují. Jo. Takže tohle je poslání těch bíků. Zvelebovat, zkrášlovat tu zemi a samozřejmě, když dneska chlapi jsou povrchní cháska, udělali z žen navodněné depilované loutky, tak ta bíčice musí na sebe dbát rozumným jídlem, pravidelně chodit do wellness a fitness center, aby se udržela v dobré kondici. Jo, čili to bych bíkům nakonec vzkázal. Moc děkujeme a budeme se těšit na příště. U nás čekají blíženci. Ano, díky za pozvání, rád zase přijedu. Moc rádi tě pozveme. Bylo mi ctí.